drifted up to mine. Ich back of an sorrow. Just bravo, just bravo. Jenom zvednou, zvednou, děkáno jedne v lesu už vedou, zvednou, jen dál, jen možný je zadat, kdy mám touhy, aj, laj, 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 dál, ví, že šumí les, že kvete bílý ves, že dále hádá pes, že vyslouží se ves, že mozkem čumá res, že říčka dnes to zves, ale nevšimno si, že se blíží, yes, yes, yes. Poslední malinka pořád. To je... Nebo štík! To je něco, ty vole. To je něco s indiánami, ne? Cíplej! Nějaký, vole. Indiáni nějaký. Český! Český, indiáni. Český, cikán. Je to teda mrtvola? Ne. Ne. Je žijící člověk. To je český, vole. Český. Ne. To je český. Cikáni jdou do nebe. Pomrlí, ne. Indiáni. Ne, vůbec ne. Lidi. Dav. Nikdo. To bude. Nikdo. Já. Nikdo a já. Já, nikdo. Nikdo, já, nikdo. Já a pět. Pět nebo já, všichni. Nikdo, nesmí, ne. To jsou dvě slova? Nic. Bylo nás pět. To ne, jsou to dvě slova jenom. Dvě slova. Aha. Nikdo. Všichni. Nikdo není. Pryč. Nikdo. A ono zůstane. No, všichni odejdou a ona tu zůstane. Sama. Všichni zůstane, ale jinak. Nikdo není sám nebo nikdo. Všichni počkej, sám doma. To je blbost, to není český film. To. Já. Přeskočím. Se vzdálím. Couvám. Na místo, co to bude. Tyba, jak jsem měl ten film s tím? Já. Tyba. Beton. Ne. Nebo tom tanečníkovi. Počkej, ne. Počkej, to bude. Figura. To bude. Tanec. Svlky. No to blbost. To nebude. Tanec. To je český film, a to něco s vojákama? Za sebou něco za sebou. Řada. Řada. Nikdo řada. Poslední v řadě, jo, nebo? No. Vlastně. Poslední řada. Poslední. Poslední. No! A to není český. Yeah.
podaří, co podaří, co má. Podaří se také poupata. Teda vy jste prasata. My jsme prasatel.